よろしくお願いします。Když už jsem zmínil filmové melodie, tak Moravská veselka natočila plně celé jedno CDčko, které takovýmto skladbám věnovala. Ono se jmenuje Moravská veselka a Karel Matyáš. My jsme si ho mohli dovolit, protože jsme ho měli dobře zafinancované. On si ho tak úplně každý nekoupí, protože je, na něm není ani jedna písnička dechovková, ani jedna polka, ani jeden valčík. Ale kdo se tady o ty písničky zajímá, tak samozřejmě Moravská veselka ty písničky má. Našla, kdo jste je mohli vidět, protože jsme k ním obraz natočili taky. No a protože natáčíme i písničky na Vánoce, tak do svého vánočního koncertu zařazujeme i melodie pohádkové. Pokud se se svými dětmi nebo sami rádi díváte o Vánocích na pohádky, když pečete nebo když už konečně nic nemusíte dělat, tak jste určitě registrovali předloni natočenou pohádku o 12 měsíčkách, která vznikla nedaleko nás ve dřevěném městečku v Rožnově pod Radoštěm ve skanzenu. A právě z ní je ta melodie, kterou tu sérii takových těch zvláštních písniček mimo dechovkový repertoár ukončíme. Písnička se jmenuje Hádej. Dobrá kamera, dobrý. Co spasit může tě, pro co jsme na světě, já se tě člověče vdám. Co mi únor změní máj, za čím šel bez světa kraj. Dnem i tmou víš, po čem toužíš, hádej, po čem je. Jaká síla hýbá vším, co by hory přináší. Co je léčím, že se léčím, vždyť víš, přeci jen přes podláčí, kráčíme neznámo kam. Co spasit může tě, pro co jsme na světě, já se tě člověče ptám. Co i únor změní máj, za čím žal bez světa kraj. Dnech mi tmou víš, po čem toužíš, hádej, po čem je. Jaká síla hýbá vším, co i hory přenáší, co je léčí, vše se léčí, vždyť víš, přeci je lásky. Jenom pro vás, Michal Lipun. Přátelé, tady se teda tančí od začátku do konce, i když ne všichni, oni možná všichni ani nemůžou, my většinou taky hráváme občas v lázních a jedna paní ze Slovenska za náma přišla, říká, co to tady na té vaší Moravě, na tom vašem konci je, nikdo netančí, muzika hraje,
takže mi to tam v těch lázních museli vysvětlit. Říká Pepa, víte, oni ti lázeňští sem přijedou, oni nemůžou, oni přijdou na tu vstupní kontrolu za lékařem, on jim dá papír a tam je napsaný. Ráno masáž, potom velký okruh, malý okruh, studená voda, teplá voda, to už potom nic nestihnou a to tancování tam napsané není. Oni to mají všetci na předpis, víte? A ono, když má člověk něco na předpis, tak nevím, jestli je to dobře nebo špatně, protože takhle můžou dopadnout taky ti, kdo mají doma jako za manželku lékařku. Chlapi, máte někdo doma doktorku nebo zdravotní sestru? Jako? Co? Ne, tak u nás jeden takový je, říká, to je hrozný. Večer si splním své manželské povinnosti, ona se na mě podívá a řekne, tak tady máš recept a dáme si to ještě ráno, v poledne a večer vždycky před jídlem. A ten druhej tady z kapely, už nevím, kdo to byl, no, já vím, kdo to byl, ten, co má učitelku doma. A říká to, že víš, tak nevím, jestli je to dobře nebo špatně, ta moja vždycky se na mě večer podívá a řekne, chlapče, moc ti to nejde, ještě si to zopakujem. No a protože tady v kapele máme taky družstevníky, tak pokud máte pánové za manželku družstevnicu, jste na tom možná nejlíp, protože to prý dopadne tak, že v okamžiku, jak ona se na vás podívá a jak se jenom trošičku tady na tom čele začnete takhle podívat, tak se jenom usměje, řekne, tačko, nedří se, zavoláme brigádu. Takže, jak to má kdo doma zařízený, takový to má a kdo chce tančit, může, protože my vám hrajeme polku, která se jmenuje Slavíček. Zasvítí slunečko, zavolám na svoju milu, že půjdem na malou chvíli okopávat polečko. Zavolám na svoju milu, že půjdem na malou chvíli okopávat polečko. Aspoň chvílečko, na hlavě nedal neboj, zapíjeme se čistý boj, na tu naši bolečku. Na hlavě nedal neboj, zapíjeme se čistý boj, na tu naši bolečku. Když jsem zmínil, že Moravská veselka už existuje 25 let a slyšel jsem tady, že muzikanti z jižních Čech se chystají letos do Vánoc natočit CDčko, tak si musíme také přihrát svoji polívčičku, protože i my se chystáme při této příležitosti CDčko natočit. A tentokrát už to bude zase jedno z těch, které jsou věnované té klasické dechovce polkám a valčíkům. Už jsem tady zmínil textaře Tondu Perničku. Jestli si to dobře pamatuju, není to ani tak 3 týdny, Milošu, kdy jste byli u Tondy, že? A Miloš tam měl měsíc,
říkal, tak do dneška se z toho zpamatovávají moje játra, protože Tonda, ten má ve sklepě vždycky něco dobrého schovaného. A má tam prej toho hodně, ale výborné vínko. Takže jsme domluvili, tuším, nějakých 7-8 písniček, už je máme nachystané, že vyzkoušíme a pro vás posluchače nachystáme. No a protože jsme v Čechách, abyste neřekli, že hrajeme pouze ty naše moravské písničky, tak si dejme směs těch nejkrásnějších melodií, které patří do Zlatého fondu české dechovky. Písničky jako Vyhrávala, Kapela, Ten černý kos, Proč ten je telíček, Slavonickou, kdo chce zpívat, zpívejte s námi. Ladí ti kváš,
nás sluší tím, než je barevy, který máš, snad na Moravská veselka!